Dobrý den, zdravím z Polska, Mariusz Szczygieł. Jsem reporter, spisovatel, autor několika knih o Češích, včetně knihy Gotland a knihy Udělej si raj. Vydalo nakladatelství Dokožan a Jaroslava Jiskrova Maj. Myslím si, že teď máme takové období, že každý si ten raj musí udělat po svém. Rád bych vám něco z té knižky přečet v rámci akce podporování knih, podporování malých, zejména malých nakladatelství a podporování knihkupectví. Coming out. Celá léta, kdykoliv jsem přišel na nějakou party, jsem věděl, že pokud to přiznají, nebude to hned. Mohl jsem se rozhlížet celé hodiny a můj rádar je nedokázal poznat. Mohl jsem čekat a nic. Přede mnou si nikdy nic nenaznačovali. Když jsem se však veřejně vyautoval, mnozí mi hned po stisku ruky řekli, že oni také. Teď už mě hned u vchodu obklopí chlouček volající. Já taky, já taky, já taky. Nespočítám, kolik jsem v posledních letech dostal mailů přibližně tohoto znění. Jsem rád, že ti můžu aspoň psát, Karol. Když už se odchálíme, s potěšením pozoruji, jak se nám hned zlepší nálada a uvolní obličejové svaly. Toužíme pro sobě, ať jsme si cizí a neznáme se. Když prožíváme těch několik minut společného potěšení, hned je patrné, co pro nás Čechofily znamená Česko. Je jako dort, jako šlehačka, jako čokoládová poleva, které člověk neodolá. Je jako žena pro drag queen. Je tou částí naší osobnosti, kterou nemáme. Toužíme po ní, hledáme ji, ale v Polsku ji z mnoha důvodů najít nemůžeme. Každého nás hned napadne nějaká česká anekdota, scéna z filmu nebo chování, které uvede na důkaz toho, že Češi jsou jiní než my. Můj kolega Piotr Lipiński, reporter, chová ve své paměti vzpomínku z hospody na Skalce, roh ulic na Veselí a 5. května v Praze. Kdy viděl muže se psem sedět u piva, muž na židli, pes na zemi. Vousatý pan nabíral ukazovákem pěnu z půl litru a opatrně krmil šťastného psa. Moje známá Mirka Hančakovská vzpomíná na to, co zažila v Olomouci. Byla v dost pokročilém těhotenství a vyšla si večer na procházku. Všimla si, že se na konci pasáže pere skupina mladíků. V Polsku, říká, by se vrátila, ale v Čechách to ani nenapadlo. A bezdečně kráčela proti rváčům. Když ji spatřili, přestali se prát. Rozestoupili se, aby ji nehali projít. A potom pokračovali v rváčce. Já si pěstuji vzpomínku z pisoáru na stanici metra Náměstí Republiky v Praze. Když jsem se podíval na zeď, spatřil jsem na modré cedulce, kterou sem někdo přilepil ještě v minulém století, vybledli nápis. Pěstujte náhodnou láskavost a nesmyslné krásné činy. Existuje na světě skupina cizinců, která si uchovává podobná imponderabilia z Polska. Abych však nepodlehl, což je u mě snadné, svému sklonu mytologizovat a idealizovat,
použijí tet názoru Oscara Wilda, že nejvíce nesnašíme lidi, kteří mají stejné vady jako my. Právě proto zbožňujeme Česko. Protože to je národ, který má docela jiné vady. Děkuju, udělejte si ráj. Přeji vám z Varšavy Mariusz Szczygieł.